prsty ze spouště. Pracky pryč. Ukaž, co to máš. Tomuhle tedy říkám zbraň. Odkud pak to máš, hm? Tak zpívej, odkud to máš. Snad ne z Jižní Afriky, co? Ani hnout. Zvedni se. Překvapuje mě, že jste o mě neslyšeli. Neslyšeli jste, jakou mám špatnou pověst, že mívám občas záchvaty? Ani hnout. Uzavřu s tebou dohodu, Ariane. Je to Arian nebo Ariec? Ať už se jmenuje, jak seš, uzavřu s tebou dohodu. Zbalíš si svý krámy? Otáhneš pryč z téhle země. A já ti nic neudělám. Nechám tě bejt. Ale jestli tady zůstaneš, natrhnu ti prdel. A pošlu tě domů s koulema na kšandách. Zmizte odtud, negrofile. Eniky, Beniky, Kliky. Ben! Promiň, Adolfe. Chytejte je do rukou. Sieg Heil! Sieg Heil! Sieg Heil! Sieg Heil!